Čau, já jsem Muza 53 a v tomto veru budu se krmit kachny, dneska bude děda. A nejen děda má žrádlo, ale mám i já žrádlo. Děda má nějak pupitlika a já tady mám dva rohlíky, naše rohlíky. Tam má děda svoje a já mám tady svoje taky. A toto vezme, děda vezme svoje, já vezmu tyto dva rohlíky, mám teda pro dědu a jdeme na ty kachny. Tady žrádlo jdeme teda pro dědu. Tak děda už teda má žrádlo a ty mám svoje a jdeme na kachny. Ale ne, zase tam jsou ti holuby. Oni tam zase sedí. Ne, dobrý, tady. Je, tam jsou kačenky. Tam jsou. Tam plavou všechny. Nebo prostě hodně. No. Tak, zase budeme krmit, máme tady ty. No, dneska začíná nějak poukat. Tam jsou, tam je ta kupa kačenek, kačenky, holub tam se chodí, kačenky, kačenečky, už běží, tady budeme, tady, tak, můžeš převzít, já to beru do ruky, počkej, oboje, dobrý, můžeme, a nemačky na nic, jo? Ne, holuby přišli. Káčinky. Pojď. Znám. Tady. Je. Je to káčátko? Ne, tady dívej. Ne, tak mu dej mu, dokud tady je. Ne. On ty ho vzal si. Holuby, ne. Zase tady káčátko. A rozdrob to, ono to nemohlo spolknout. Ty, on to zebral holubovi, to malý. A dej mu, tady stojí. On se jich nebojí, to malý. Podívej. On je tady. On se za mnou přijde. Dej mu menší kousíček. Tak. No dělej. To je drobný. Ty pojď mu dát. Není co tady přiletělo. Chce dědečko? Nebojte kačinky. Malý už letí, podívej. Pojď mu dát. Ale dej mu menší trochu. Ty, oni to zebral nakonec ta kačena, tu malinu. To je velký. Nachystej mu to, nestej zeběhnout. Dej mu kousek, ušipni mu kousek. Ať mu to, tyž. To nepůjde, neblbni. Ona se ještě bojí, než tě má. Ale je rozkoumí.
ten velký kus udělá. To bylo dobrý. Ještě čekají. A i tam je jedno mladý, podívej, takový, tam a tady to. To je trochu menší, větší kapku, tady, podívej, tam je trochu větší. Honzo, hoď to přetrně. To kačer, ten je. Se bojí, jo. Dej tou malinkou moje šenco. Tam taky hoď. Tam těm dalším. Měl si kačátko přežít, aby přežilo zimu, kudáček. No, vzal si. Tak. Jo, a poslední kouzek taky vzala. Takže takhle. A to je konec videa. Takže to je konec videa. Odběr. Takže se vám loučím. Takže se mějte a čau.